Fuj, to smrdí. Kámo, to je rekordní jak směně. Čau, já jsem Ufizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska tady máme další video a dneska bude dost zajímavý, protože jsem si objednal balíček z části internetu, který se říká Dark Web, a sám upřímně nevím, co v tom balíčku bude. Měl by to být balíček s náhodnýma věcma, utratil jsem za něj přibližně 2000 na český a objednával jsem ho z úplně zvláštní stránky, která fungovala divně, a i když jsem doplatil, tak jsem ještě nevěděl, jestli se to objednalo nebo ne. Dneska mi přišla SMSka se souřadnicema, kde by se měl ten balíček nacházet, protože oni obchází poštu, vlastně dělají to způsobem, že to někam dovezou, pošlou vám souřadnice a vy si to vyzvednete. Takže já nasednu do auta a jsem dost zvědavý, jestli mě ta stránka třeba podělala, jestli opravdu tam bude ten balíček a co v něm bude skutečně. Tak jo, už to nebudu okecávat a pojďme nasednout do auta a jedeme s mě balíček. Lidi, podívejte se, jakou cestou jedeme, je to taková cesta necesta, docela zvláštní cesta a vypadá nemoc hezky, tady dokonce nějaký dům a za chvíli doufám, že jsme u balíčku. Jak domčo, jdeš pro balíček? Dojdu si pro balíček. Tak jo. Ale docela se toho bojím, že tam je nějaký úchyl, tyvo. Kámo, ta cesta vypadá nejvíc hnusně. Co tam je? Co to? Počkej. Kámo, to je asi ono, ale lidi, mrkněte na to, máme to tady. Varning. Rozhodně proto nejdu. Já tam taky nejdu. Nejdu tam. Ty tam nejdeš? No. No já taky ne, já tam fakt nepůjdu. Tak si asi střihnem, protože... Tak si střihnem, protože... A kdo prohraje, tak jde. Tak si jdeme střihnout. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. A jdeš pro to, ale. Já tam nejdu. Tam moc ti to nepřeju. Což tam mě vyskočí, kámo. Doufám, že ne, ale vypadá to fakt hnusně. Jo, já to dám sem. Je to těžký? Já se bojím. Kámo, fuj, co to je? Já nevím, kámo, já se bojím, že mě... Tam něco vyskočí. To je hrozný. Fuj, napis varování. Kámo, fuj, to je nechutný. Tak jo lidi, už jsme se přestěhovali dovnitř. Můžete se podívat, máme tady sebou krabici. Raději jsme si vzali rukavice, protože sám nevím, co v ní bude. A jsem dost zvědavý, je to opravdu mystery box, což znamená, že v tom jsou náhodné věci, které můžou být docela dost děsivý a uvidíme, co v tom bude. Tak jo, tady Hans máš nůž. Doufám, že mě teda někdo neukrad a že v tom aspoň něco bude. A můžeš to načíst, dobře. Já se něco bojím. To je nějak jednoduše, ne? Tak. Už teď to docela vypadá hnusně. Tak, podíváme se, co tady máme jako první věc, lidi. Jdem na to? Kámo, fuj. Ještě, že jsem si vzal ty rukavice, protože upřímně bych na tohle fakt šáhat nechtěl. Fuj, kámo, fuj ty oči, to je nechutný. To ty vypadají fakt vražedně, lidi, mrkněte na to, to vypadá hodně nechutně. Fuj, kámo, tak to je slušně nechutný. Kámo, ale já nechci na to šáhat i v těch rukavicích, to fuj. Mě by zajímalo spíš, kdo tohle z toho používal, nebo odkaď to je, víš co? Jestli to je na tu panenku, anebo jestli to je na reální děti, ale nevím, asi reální děti, takhle velikost nemá. Fuj, tyma, co to je? Tepláky nějaký. A to je pro dítě nebo pro panenku? Já vůbec nevím. Jako je to fakt maličký, ale... Fuj, to je úchylný. Slušně úchylný, lidi. Jdeme dál. Kámo, co to je? Ty vole, fuj! Fuj, tak to je síla. To je nějaká plíseň tam na tom. To je bundička. Bundička pro dítě. Tak jo, tak asi dej tu krabici zatím na stranu. Dobrý to, prosím tě. Kámo, fuj, tajbl. Ty vole. Co tady je? Ty ptačí boty, vole. Ptačí boty. Kámo, to jsou cvičky normální.
To máš na cvičení, když cvičíš ve škole. Fuj. Lidi, ty jsou nějaký vohořelí, to vypadá fakt hnusně. Hodně hnusně. Tam je ještě synka, koukni. Vevnitř. Co tady máme dál? Nějaký dia. Nějakýma číslama, či co to je? Kámo, fuj. Pastelky. Čum se na tohle. To je nějaký úplně totálně začmáraný. Co to je? Tady jsou lidi normálně fotky nějaký. Kámo, tak to se jdu podívat. Nějaký dvě děti. Nějaký dvě děti. Fuj, tady je nějaký hnusný clown. Kámo, to jsou silně nechutné fotky. A proč jsou tady nějaký random děti prostě? Kámo, to jsou... Fuj, to je fakt nechutný. To je fakt... Lidi, to je slušně nechutný. Kámo, mě je z toho normálně nablití. Co tu je? Tady je prostě nějaký kluk s štrosama, ne? Nejsou nějak moc velký? Tak ono je to malý dítě. Jak to je stroječek, ne? Takový generací. Lidi, tohle je docela fakt nechutný. Jako kdyby vám to dnes strašně dalo. Tak, no, asi tak. Tak se fakt jako vyděsím k smrti. To jsou nějaký hračky, ne? Ty vole. Kámo, fuj. Lidi, koukněte na to. Tady je prostě hračka. Kde je nějaký kluk mučenej. To je... No, je to asi kluk, že jo? Kluk, přivázaný k židli. Má v sobě nějaký sponky, kámo, to je nechutný ty hračky. Kámo, na ty hračky všechny. Lidi, mrkněte na to, fakt nechutný. Ukaž. Kámo, fuj. Flaška. Myslíš, že na ní něco bude? Pustě, lidi, mrkněte na to, tady je normálně USBčko. Hej, na tom by možná něco mohlo být, nějaký dokumenty nebo tak. Mrknem na to. Koukám. Já bych se taky podíval. Lidi, to je zajímavý, hej, na tom by mohlo fakt něco být. Nějaký fotky, videa, něco, cokoliv. No co se toho bojí? No já taky. Fakt se bojím, co tam bude. A tady? Nějaká Marie. Obrázek. Svatý Marie. Kámo. Tak, ještě nám tady lidi zbývá pár věcí. Domčo, vyndej něco. Fuj, to smrdí! Kámo, to je nechutný, jak směně. Pardon, lidi, fakt se omlouval. Ty vole. Je z toho blbě, ale fakt, já se toho nechci dotýkat, fakt. Fuj. Kámo, zabalíme to a tohle to nebudeme ani vyndávat, protože je to fakt nechutný. Hoď to někam. Já bych se dotýkal blbě. Dobrý, vyndej tu poslední věc. Co to je? Jako prezentant, no. Family album. Ty máte asi to jedno, ne? Kámo, to jsou dětský výkliky. Ukrát. Ty si pošet nechci. No a já snad jo. Tak jo lidi, takže jsme na konci. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Když dáte 15 000 lajků, natočíme video, kde otevřeme tu flešku v počítači a zjistíme, co na ní je. Takže nebojte a klikněte na tlačítko lajků. Já doufám, že se uvidíme příště. Mějte se hezky a čau. Čau. Cože? Ty ještě nemáš Fyziho merch? Staň se součástí velké Fyzikru tím, že koukneš do popisku na můj shop a koupíš to nejstylovější oblečení. A hned potom klikni na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!